Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 4 a začneme prvním cvičením. Zadání je velice jednoduché, ano, je zde napsáno počítej. Tak jdeme počítat. Příklady jsou trošku náročnější, ale jak pro koho? Někdo i hned ví, kolik je 9 plus 8, někdo si musí pomoci rozkladem. Jak? Nejdříve rozložíme osmičku do 10, takže 9 a do 10 chybí 1. No a teď tu osmičku rozdělíme na 1 a 7. Vypočítáme: 9 plus 1 plus 7 rovná se 17. Takže 9 plus 8 rovná se také 17. No a ještě se podíváme tady například na odčítání. 11 bez 7. Tak, už jsem slyšel výsledky, že je to lehké, ale ti, co nám ho neřekli, tak si pomáhají rozkladem. Přes desítku, 11 bez 1 rovná se 10, no a tak 7 rozdělím na 1 a 6 a od 10 6 ještě uberu a 7 na 4. Takže 11 minus 7 rovná se 4. Mám pravdu? Ano, tyto dva příklady svítí zeleně, no a ten zbytek červeně, protože není vyplněn, a to už je práce pro vás. Takže prosím, přerušte video a ty čtyři příklady dopočítejte. Výborně, dopočítáno a řešení. Takže tohle 17 a 4 k tomu jsme se dostali. 8 plus 6, rozložíme 8 plus 2 plus 4 rovná se 14. 12 minus 4, 12 minus 2 minus 2 rovná se 8. No a poslední sloupeček 7 plus 7. Haha, 7 plus 3 plus 4 rovná se 14. 13 minus 9. 13 minus 3 minus 6 rovná se 4. Máte? Skvělé! Už umíte bezvadně počítat s přechodem jak sčítání, tak očítání do 20, ale stejně vás další cvičení ještě prověří.